Vážení zákazníci, jsme rádi, že vás můžeme přivítat zpět v obchodním centru Westfield Chodov. Vaše zdraví a komfort je pro nás na prvním místě. Pro vaši bezpečnost byly veškeré prostory centra důkladně ošetřeny dezinfekcí a naši pracovníci byli vybaveni ochrannými pomůckami. Provádíme čištění všech povrchů a dotykových ploch, tak abychom pro vás zajistili bezpečné prostředí. Pravidelně dezinfikujeme všechny dotykové plochy. Pomozte nám udržovat maximální čistotu a dodržujte prosím tato základní hygienická pravidla. Používejte volně dostupnou dezinfekci umístěnou u vstupu do centra. Nezapomínejte na roušky a ochranné rukavice při vašem nákupu. Udržujte mezi sebou bezpečnou vzdálenost nejméně 2 metry, nezhlukujte se a do odvolání nepoužívejte odpočinkové zóny. Respektujte prosím rady a pokyny ostrahy. Společně to zvládneme.